Výlet do Ocean Parku. Pokud vám nestačí moře a pláž, zkuste některý z řady vodních parků. K těm největším patří například Aqualand. Najdete ho na nejjižnějším cípu Gran Canaria v největším místním letovisku Maspalomas. Na tisících metrech čtverečních nabízí množství vodních atrakcí. Desítky skluzavek, vyhlídkovou řeku, bazény s umělými vlnami, dlouhé tobogány a další bazény a bazénky. Samozřejmostí jsou restaurace, stánky s rychlým občerstvením, minigolf a mnoho dalšího. Tady, v Maspalomas, se rozhodně nudit nebudete.